druhém místě zvýšení četnosti hlídek městské policie v centru města, zejména v noční době. Ve čtvrtek 14. listopadu přišla zhruba stovka obyvatel Štětí do sálu kulturního střediska diskutovat nad kvalitou života ve městě. Při již tradiční akci Fórum zdravého města opět přítomní vytvořili pracovní skupiny zaměřené na témata jako kvalita bydlení, doprava a občanská vybavenost, sociální služby a zdravotní péče nebo životní prostředí či školství. A při živých a vášnivých debatách se hledala 16 nejčastěji zmiňovaných návrhů na zlepšení kvality života ve Štětí. Nejpalčivější a hůře řešitelné problémy se na fóru opakují. Dneska tady byla poměrně dělná atmosféra, trošku mě mrzí, že jsou tam problémy, které se nám opakují, některé přešly z toho minulého roku. Je pravda, že se s nimi třeba příliš nepokročilo, jak si občané možná přejí, takže to je i taky důležitá zpětná vazba, ať už to je ta stezka do Počeplic nebo bezbariérovost radnice, to víme, že nás trápí dlouhodobě, tak i přesto, že se třeba i v tom letošním roce nějaké dílčí projekty povedly, ať už to bude bezbariérový úřad práce, tak bezbariérový vstup do mateřské školky Beruška, tak pořád to téma je a je tady logicky, protože i seniorů přibývá. Podobně v tomhle duchu zůstává nám téma nějakého domu pro seniory, což na tom pracujeme. Doufáme, že už v příštím roce bude schválen územní plán a budeme moci vetknout do toho našeho území takovýhle investiční záměr. Takže to určitě tyhle věci nějak pokračují. Připravují se, no ale zase na druhou stranu byly i nějaké úplně nové podněty, které jsou tedy velmi ambiciozní, třeba ta bobová dráha na Špičáku, tak úplně nevím, jestli byla míněna v zimním období, protože se sněhem tady poslední dobou moc zkušeností nemáme, maximálně v zimní údržbě a to spíš ještě padne nějaká ledovka. Ale samozřejmě je to spíš to adresuje nějaký nový okruh třeba námětů, které byly na těch dětských fórech, protože mladí hledají třeba jiné formy zábavy, než je ta střední nebo starší generace zvyklá. Takže to neznamená, že to, co se tady doposud zrealizovalo, tak že si s tím vystačíme, takže budeme muset velmi vážně naslouchat tomu hlasu mladých. Mladí si nejvíce přáli vlastní čajovnu nebo klub pro scházení a jejich návrh dokonce od přítomných získal vůbec nejvíce hlasů. V rámci fóra měli vlastní stůl mladých a na možnost rozhodovat o svých problémech a přáních si zvykají už na školách, kde podobná fóra rovněž probíhají. V tom školním fóru tam jsme byli jenom jako děti a za všechno jsme jako rozhodovali děti a tady jsme měli jako vlastně i ty názory těch dospělých, takže to bylo jakože na takový vyšší úrovni. Takový to teplý posezení, prostě sedačky, jenom když je v zimě prostě tak, aby jsme měli kam jít. Je to zadání pro nás jako samosprávu hledat vhodné prostory, vhodný způsob, jak to provozovat, že pak to často narazí na to, jak to vlastně provozovat, jak to financovat, ale určitě takové nápady nemůžeme hodit pod stůl. 16 návrhů na zlepšení ještě není konečným výstupem pro jednání zastupitelů a radních. Lidé budou moci hlasovat ještě prostřednictvím anketních lístků, které naleznou v prosincovém vydání zpravodaje města Štětí. Z 16 tak nakonec vzejde finální 10 námětů. Podměty a připomínky vyplývající z těchto 10 bodů pak budou využity při sestavování rozpočtu na rok 2020 a další léta. Na fóru ale lidé mohli také spolu vytvářet takzvanou pocitovou mapu, tedy nástroj, který nabízí možnost aktivně zapojit občany do sběru informací a názorů na lokality, v nich bydlí. Jak se ve městě cítí, kde se cítí bezpečně, kde se necítí bezpečně. A stejná mapa je k dispozici online, to znamená, že občané, kteří to nestihnou zde na fóru zdravého města, ji mohou do konce roku vyplnit i v elektronické podobě. Já potom ty data dám dohromady a vytvořím z toho za každý ten pocit jednotlivou mapu a výsledky předám městu a město je pak může použít pro územní plánování nebo řešení nějakého problému, které ve městě vzniká. Komise zdravého města a místní agendy 21 také na fóru slavnostně zakončila soutěž Rozkvetlé město. Vítězkou nejkrásnějšího rozkvetlého okna či balkónu v obytném domě se stala a 1000 korun získala Jitka Korbová. V kategorii rodinných domů pak zvítězila Oldřiška Bajerová.